Už je to tří let, co natáčím na YouTube. Poslední představení bylo před dva lety a hovno jste se o mě dozvěděli. Tak vítám vás teda na mém představením v, roce 2020. A zároveň vám řeknu moje plány na 2021. Takže znova mi dovolte prosím. Já jsem Petr, 14 letý chlapík, co neumí češtinu dobře. Jo a Mám rád že nemám rád slané okurky. Tak, rád hraju FPS, sandbox a RPG a music hry. A, I když mi sto půlka nejde. Ale to nevadí, to nevadí. Nikdy mám rád... Uh, nikdy rád dělám i animace. Ale... Tak to neudělám nějak kvalitní, takže... <laughs> na žádné animace se těšit nemusíte. Já jsem mobilní youtuber. PC a laptop nemám. Takže hlavně... Natáčím mobilní hry spíš, jenom, ano, jenom mobilní hry. Edit a miniatury dělám taky přes mobil a no, nejsou tak kvalitní, jak víte, takže doufám, že to přežijete. Jo. Animace dělám to též na mobilu a není to tak nějak kvalitní, jak si to všichni myslíte. A z toho žádný film nikdy nebude. Film nikdy, nikdy. Já hlavně natáčím teďka uh, Call of Duty, PUBG Mobile, Mobile Legend a Minecraft Pocket Edition. Třeba jako Skyblock a nebo nějaké servery. Dále, uh, dále je série třeba Curse of Aros, Shadow Fight 2 a nebo Soul Knight. I když moc často už to není, ale i tak je to docela časté. Potom u mě možná uh, uvidíte něco s klavírem, ale ten je tady strašně rar, teďka, takže nemusíte se na to těšit. A pokud vzpomenu na nějaké starší hry, tak možná natočím. I když teďka, no teďka uh, neplánuju začínat novou sérii, tak spíš možná ne. A streamy nějak moc nedělám a nechystám se streamovat v nejbližším asi tak aspoň měsíc, nebudu streamovat. Docela často natáčím i s jinými youtuberem a i ze spoluhráčem, které najdu. Zatím jsem našel jenom skvadu youtuberů a... Zdarec. Ahoj. Ahoj. Děpéro. jo, tam. Docela rád bych byl, kdyby se mnou někdo chtěl něco zahrát, a nebo společně natočit už jsem zapl sérii YouTuber edituje. To je, podám YouTuberovi video a on to edituje. A oba, já vystříhám jeho video, on vystříhá moje video. A oba vydáme vystříhávané video druhým kanál, druhým YouTuberům. A tak, takové to nějaká série bych chtěl udělat bez tak to ne, bez tak to nějak nezačne, ale i tak prostě to chci zkusit. Hm. Pokud by měl někdo zájem, tak prosím, mě prostě kontaktujte. Můj Discord, prostě tady, tady máte můj Discord. Sociální sítě, na kterém jsem, je zatím tyhle to. Na YouTube, úplně hlavně na YouTube jsem, to, to víte. A pak i na Instagramu což na Instagramu vydávám informace o nových videích. Můžete to brát jako druhé oznámení, jestli tam půjdete. A třetí, no, to je asi možná všechny, ale Discord, ano, Discord mám ještě. Já jsem poslední dobou založil nové, nový server a já bych ten server chtěl udělat tak, aby se tam youtuberi mohli komunikovat. A hledat si i své spolupráce, které potřebuje. Takže poprosil bych youtubery, které by chtěli tak na takovémto serveru jít, tak prosím podpořte mě. Odkaz, všechny odkazy budou v popisku videa. Děkuji moc. Znova ještě k tomu Discordu. Můj osobní Discord, když chcete jenom se mnou jakže, spolupracovat což možná často asi nebude. Tak, tady máte můj osobní Discord. Tak. No. Teď bych vám chtěl říct asi tak, jak to vypadá, jak to bude vypadat 20, 2021. No, zkrátka. Budu mít už přijímačky v Dubnu, takže předpokládám, že budu aktivní do únorázy, tak ty videa vydávat týden jedno video. A dále předtím, než já skončím aktivitu, tak budu pardon, tak budu pokračovat sérii těch pár serií, co tady máte napsáno plus nějaké videa, které samos, samostatně vyjdou a nebude z toho možná žádná série třetí rok se mi podařilo nejlíp s tím YouTubem. Před, překonal jsem 100 odběratelů a 150 odběratelů v jednom roce. Nové skóre, hele, nové skóre. Taky vám opravdu děkuji za to, že jste mi pomohli překonat 100 odběratelů a zároveň 150. I divákům a i spolupracovníkům, těm skvadům YouTuberům. Dále No, chci vám omluv, omluvit za to, že jsem minulý týden nevydal video, protože jsem nestíhal školu a dále možná stíhat e, ještě nebudu, takže budu asi odkládat YouTube na chvíli, dokud nes, e, nepřeberu to učevo do té úrovně, že to budu zvládat, aspoň na dvojku takže se za to předtím omlouvám. Na konci předtím, než se s vámi rozloučím, bych vás chtěl poděkovat, že jste poslechli to video až na konec. <laughs> Docela nudný, že jo? A dál bych se asi už rozloučil. Tak jo. Hmm, jaký pozdrav asi budu mít. Tu celou dobu jsem pozdrav neměl. Tak jo, já jsem Petr a uvidíme se v dalším videu, které vydám. Čau!